Tady to je jezero, v Torontu podle mě je tolik díry, ale nejsem si jistý, protože už se v tom všem ztrácím. A má to normálně vlny jak oceán, ale je to taky velké jak Jadran podle mě, takže to se není čemu divit. A tady nějaké molo, počasí nám zase přeje, že chce prší jako bonus, ale to zase asi nevadí, no. Takže tak.